Takže čus lidi, v dnešním videu vás vítám u dalšího videa, tady s mým kámošem. Pozdrav! Čau lidi, určitě dejte Beňovi like a odběr, abyste nepřišli o další takovýhle dobrý videa. Jo, takže to, co řek, byla pravda, tady mi zavaz nějaká holka. No nic, tady to je obíčko, kde se musíme házet. Podívejte, tady se spárujem. Tak a teďka ho vezmu a hodím ho. Tak čau. My jsme zemřeli. No, nevadí. Takže my se budeme muset dostat prostě dál a dál na checkpointy. Takže Edo, můžem? Jo. Tak jo, tak on mě vzal, no, tak jsem to nestihl vzít. Tak, hodně na ostrov. No, konečně. Tak, a já tě sem teleportuju. Pojď. A tady. Tak, tady, ty jsi červenej, takže teďka ty budeš muset skákat po tady těch. Já propadnu, vidíte lidi, takže mě vem a můžeme skákat. Tak, tady po mně slajduj, bohužel no. Tak a hodně. Tak jo, tak trošku ksichtem si tam no, trošku jako no. Tak, tady. Kudy teď? A tady musíš ty mě. Tady dej motor. Jo, tak vezmu si tě. Jaký tady dej motor? Co to mělo znamenat? Nevím. Haha, jsem ve vodě. Počkej, já si na něco přečtu. Hello, I'm under the water. Please help me. Kámo, znáš to meme? Znáš to meme? Jo, já se tam chci podívat. Co to přečti? Hello, I am underwater. Please help me. Znáte to někdo? Tady si to můžete teďka přečíst. Nejlepší meme. Jo, no, nejlepší meme na světě. No nic, tak já vylezu a můžem. Ty jsi mě měl vzít, Edo. No, pojď. Dobrý, tak jdem. Tak hodně. Boom. Wow. No kámo, hnedka. A já. Vzal jsem si tě. Kámo. What the hell? No skvěle. To se ti povedlo. Já vím, já jsem nejlepší. No já. To já ne. Nemám to radši udělat já. Aha, to máš ty. Tak jo. Kámo, co jsem říkal? To se nevyvedlo. Tak pojď. Hej, aby jsem tě tam dohodil, ty. Ne, to musíš skočit. Já jsem zapomněl. Ale takhle to je. Já jsem modrý, tak co děláš? Proto jsem tě tam vzal. Jo. Právě jsi mě hodil do zdi. Jo, a počkej, když jsme to takhle mohli ofejkovat, pojď zpátky. Čum, kámo. Počkej. Tak nemohli. Si myslím. Co mi bereš, já musím brát tebe. Ne. Jo, teď tady. No, já propadnu. Ale já tě držím přece. Jo. Já jsem degeš. Tak jdem. Kam ty taky děláš tady nejvíc věcí. A tady teďka musíš ty, ha. No, tak mi skoč. Bye. Hezky užil. Já vím. No nic, tady vidíme, na kolika jsme metrech. Kámo, tady typka dělá stojku na jiný typce. Kde? Jo. Nice. Počkej. Aha, zkusí. No tak to tě nevezmu, no. No, kdyby jsem skákal, tak jo. Ne, počkej, jo, vlastně jo, počkej. Už jsme to tak 100krát měli, kdyby si to tady nefejkoval. Tak jdeme na to. No. Vidíš, už to máme. Tam nemusíš hodit. Jo, vlastně. Dobře. Nikdo jsem slyšel. Spíš neviděl. Tak si tady. Tak jo. Typky už tu nejsou. Dobře jsi mě vzal. Já vím, kámo, já jsem profík.
Že jo. A kam pro boha jdeš? What are you doing? Já ty tě nemůžu hodit. What are you doing? Skoro. Skoro, no, úplně, jenom skoro. Co mě bereš? What the hell? Jo, slajdovat se mnou budeš, co kámo? Tak co děláš? Ach jo. Tak. A proč jsi vlastně skočil dolů? Já nevím. Ve mně, teďka, ve mně. Jo, vlastně. Ok. No, dobrý. Jako vážně. Nikdo nic neviděl. Všichni všechno viděli. Hop. Ne. Počkat, já budu skákat ve mně. A hoď. Já takhle budu, kámo. Můžeš trošku Ono mířit. to bude to stejný pořád. Ne, nebude. Tak si to zkus, ne? No vidíš. No, konečně. Tak to jsem dělat normálně, tak mě... Jo, tady po tobě budu slajdovat. Jasně, wow, kámo, to jsem nevěděl. Dobře. No, sleduju, kámo. Autodráha. Já se koukám z prvního pohledu a ty hezky vypadáš jako docela. No nic. Já tebe úplně čumím, kámo. Tak, hopla. No počkej, co? Jo, vlastně. Ty jsi mě teďka megálně zasekal. Ne, kámo, ne. Hlavně mě neházej. No, vím. To všechno může pokazit. Počkej, ale ne, neházej. Tady to mají trošku blbě, tady jsem měl slajdovat, ale to vůbec nevadí. Kam tě mám hodit? Jo, tady do musím já, he. Počkej, tady, co to je napsaný? Wait a minute. Haha, you fuck. No tak to nejsem, kámo. Jsem spadl do ropy, kámo. Já pojď. Hej Edo, nevidíš něco podezřelýho v chatu? Nebo jakože v tabu? Je tam jenom lol. Ne, v tabu. Tab. To nebylo v plánu, co? Já nic nevidím. Možná ti pomůže on... Jo, Ondra? A ne, to není on, to je jiný. Ne, on se na nás joinul. Já mám ještě jedno. Ale já... Jako... Jo, lidičky, to je Ondrejcek. abyste teďka jako pochopili, co se tady děje. On se na nás připojil, jeden můj kámoš. I jako tady Edův. A jako on podle mě s náma chce hrát, ale teďka není čas na hraní. Teďka je čas na hraní. Ale naše. Do mé kartu. Jaký vláček, to je Minecraft, co dělá? Kam je... Proč jsi neletěl? Ty jsi měl letět. Můžeš mi říct, co jsi to dělal? Nic, já bejt muzikant. Tak. Dobrý. No dobrý, já to si taky myslím. Kam tady mám jít? Jo, aha, tady. Oh wow, kámo, teď mi tady musíš zahodit do zdi. Tady, do té černý, kámo. Baba. Tady nic není, no. Počkat, tady. Proč jsi za mnou? Já myslím, že tam něco bude napsanýho. No, tak pojď. Se slajdovat. A hodně tam. Jo. A tref se. Bum. Ej! Já tam nejsem. Já tě vidím. Aha, tak nic. A mám tě, haha. Po žebříku. Oh. No tak mě první musí zahodit. Uí. Jsem tu dřív, haha. Nebudem dělat blbosti. Tak jdem. Ok. Ty děláš blbosti, já nic nedělám. Ale nekecej. Slidy! A kam tě... Tam do té jeskyníky. To nedáš. Já to říkám. Víš ty co, já budu spamovat.
To jsi neměl dělat, ty jsi měl za to skákat zpátky. Fail. No. Fail. Kámo, big fail, hej. Big fail. Asi. Zaď mě, dělej. Neuděláš. Udělám. O co se snažíš? O co se snažíš? O to tě hodit tam rovnou, aby jsme to nemuseli zdržovat. No tak, kámo, to nejde. Víš, jak dlouho by ti to trvalo, abys mě tam musel dohodit? 100 let, kámo. Možná i víc. Jo, takže teďka kam? Do té díry mě musíš schodit. Tak. No. Teď se omlouvám lidi, on je takovej blbej, víš? Ten Ty můj jsi kámoš. blbej. Ne, co to říkáš? Tak mě zahoď. What are you doing? Jdu si pro tebe. Nemůžeš. Ale můžu. Tak to chci vidět. Co budeš dělat, trochu? Jsem u tebe. Kámo, proč jsme to takhle už neofejkovali předtím? Nevím, ale... Kámo, žádný takový, že mi utečeš. Jak já úplně, že žádný takový. To jak Jdem jsem hore. to ale ofejkoval. Počkej, nemůžeš mě hodit. Ne, riskuj to. Nebo můžeš vlastně, ty tam zůstaneš, takže... Zkus. Hele, jako, půjde to? Můžeme to zkusit? Je, promiň. Tak co děláš? Hej, tak my se tady teďka Mé headka bolí. Teďka se tady právě snažíme hodit tamhle Edu. Skoro, kámo, skoro. Já už vím, jak mířit. Hej, what? Proč mě vždycky, kámo, už mě nebe. Teď si tě vezmu. Tak. Nebo to můžu zkusit já, hej. Pak to můžeš zkusit ty. Ej, jo. Tak to bylo nejvíc. No tak, kámo, proč mě pořád bereš? Jak je úplně, že I don't know. Kámo, to taky můžu udělat šum. Ty jsi fakt úplně blbej. No pojď, kámo. Ach jo. No to je jedna. Kam mě proboházíš, tam nemáme jít. Tě budu trolovat. Počkat, ne! Ne! To se nestalo. Stalo se hodně. To se nestalo. Stalo se hodně. Ne. Na super dal na začátek. Kámo, ty jsi na super dal na začátek. Ty jsi takový husák. Já jsem husa. A já? To je přestaň, kámo. Easy. Slide. Tady. Hej, mám nápad, teďka dáme tryhard mod. OK? Jak jako? Teď se fakt budem snažit, teď se extrémně budem snažit. Nevím, jestli je tohle tryhard mod, ale dobře. Neříká se tomu spíš speedrun? Hej, kámo, teďka drč F. Já spamuju F-ko. Jo, easy. A já? Jo, vlastně. Pojď. Tak, pohoda. Aui, spamuju F-ko. Dobrý. Jdem, kamaráde. Vem si mě za ruku. Za ruku? Proč No, jsem neskočil? Já za to nemůžu, ono mi to neskočilo. Ne, ty jsi zasek o tenhle dripstone, který je vedle tebe. Aha. Ne, já musíš shiftlockem, to se nedá. To dělám shiftlockem. No jo, ale nesmíš tak jako tou hlavou. Nesmíš mojí hlavou ke zdi. Chápeš? Aha, tak dobře. No.
Uj, jsme tu! Hurá! No kámo, po 100 letech jsme tu. Hoď! No, dobré. Tak, dobrý, tak teď mě vezmeš ty. Jsme to s krátkou. Ach jo. Tak a teď mě hoď. Spamuj Fko. Jo, dobrá. Tak. Tady si vezmu já tebe. Zase, to jako, no třeba takhle, no. Tak, jedem. Uí. Kámo, typky to ofejkovali megálně, hej. Ne. Proč ne? Kámo, to nás zabiješ. Se tě tady budu držet. Počkat? Ne. Jo, aha, já jsem se měla spadnout. Vůbec, jo, teleportnul jsem tě. Já? Pojď, skákej. Tak, pohoda. Dobrý, tady taky musíš. Hej, kámo, tady jsme vlastně zjistili, že se připojí Ondra. Yes, no. Brrr, šníbdi dob, yes, skip, yes. Hej, zatím je to docela easy, kdyby jsem to neskazil. Aha, konečně jsme tady, jo? Po 100 letech. Jo no. Počkej. To nedáš. Tak dáš. To říká kdo? Ale já tě musím vzít, víš. Ne, já jsem dělal hodil. No, tak já mám. Co děláš ty? Dosti. Ale. Pírka. Něp. To jak? What the hell? Lidi, vidíte to? Co to je, proboha? Protože já mám tu pozici, jak padám, kámo, tak ty mě takhle držíš. Tak dobrý, podívejte, jak chodím. Kámo, úplnej, hej, kámo, ty bys mohl chodit i potom. Po laně, hej, kámo, umíš dobře balancovat. Ach jo, tak takhle to zkusíme celý. Oh. What the hell? Ne! Tak jdem. Jsem postižený člověk. Měl bys si vzít vozíček. Wow! Kam jsem tě proboha až hodil? Já jsem dole. Zase jsem tě omylem hodil. What? Ježiš, kdybyste tady jako, no vy to vlastně vidíte, takže v pohodě. Kámo, konečně jsme normální. Tak. Víte to, spadni do té díry sám. Kámo, aby se nestalo to stejný. Jo no, tak si mě vem. Tady to proslajdujem. A teď mě hoď. My jsme to mohli skipnout, kámo. Pravda. Ale takhle to bylo možná rychlejší. Yes! Dobrý. Kámo, uděláme to zase. Ofejkujeme to. Jo, tak jo. Ale musíš mířit trošku víc do zdi. Jako na jakou stranu? Víc doleva. Do levý zdi trošku. No. Hej, kámo, čum, jak nás typky kopírujou. A jo. Kámo, ne. Proč jsem zase tak divně? To jsem byl já divně. Aha. Tady to projdeme. Dál jsme se nedostali. Ty jsi mě předtím hodil do vojdu, jo? Tak nic neříkej. Já si s nemusím vzít. Jo, tak pojď. Tady nespadni, jo? Jsi profi parkourista, mě se nemusí bát. A teď spadneš, ne? Tak pojď, spamuju Fko. Počkat, tady je Ondra! Jak se sem dostal? Ne, neskákej. A jdi. Neskákej hlavně. Ne, se mnou nemůžeš. Můžeš jenom ty, to je modrý. Jo, my jsme si teďka vyměnili barvy. Ne, celou dobu. Ty jsi červený, já jsem modrý, já to mám zatmavený přece. Ne, teď mám okolo sebe modrý.
Teda červený? No, a jak to uděláš ty teda potom? Ne, ty mě teleportuješ. Já se musím dostat k checkpointu. No, pomoc, Ondra mě stalkuje mě. Ne, já spadnu. Ty, proč? Jak se ti to mohlo stát? To uvidíš na videu. 35 kam, tak to nebudu platit. Jak to, že je tu on? A kde jsi ty? Kam. Já chci spáchat sebevraždu. Nech mě bejt. Nech mě bejt, tak chci spáchat sebevraždu. Nech mě bejt. Vážně. Bejo! Ach jo. Kamo. Ne. Počkej, my jsme se teďka zbavili Ondry. Ne, on je tady. Počkej, on něco psal. Jak se sem dostal? Jsem to zaplatil, vole. Kámo, to jsi neměl. No a... Hej, tady nebudem točit, kámo, hodinový video, jak tady pořád... Tak super. Kámo, zmáčkni F-ko. Já jsem dole. No, dobré. No tak, ne! Hoď mě do zdi, tam nepůjdeš. Ne, ty mě zase hodíš do vody, Beňo. Ne, takhle, hele. No to, skvěle, zase mě hodil do vody. Tak já tam nevidím, co tam je. Tak já tam projdu, ne? Aspoň kam, tak mě neber, ne? Tak dobrý. A teď kam, teď jenom avkuj. Jestli spadneš, tak já tě zabiju. Já avkuju. Já jsem spadnul, zmačkni F-ko. Dobře. Tak. Dobré. Abyste věděli, proč jsem tady jako tak, ty jsi to udělal, no, on zaplatil, aby jsme se zase dostali semka. Takže poděkujte tady Edovi tím, že mi dáte odběr a like. Edo, a máš ty vůbec kanál? Nemám, ale chci se ho založit. Tak až se ho založí, tak vám i hned dám vědět a dejte tam odběr i like, jasný. To je jakože, musíte. Hej, mě volá Ondra, hej. Já mu to nezvednu. Jo, v pohodě. On furt nám volá totiž jeden kámoš, protože s náma chce hrát. Což je úplně hrozný. Oh my god, ty jsi to dal! Ve mně, dělej. A teď buď hodně jako precizní, protože já tady nechceš, aby jsme spadli. Znova to budeš platit ty, když tak. Yes, dali jsme to. Jo, se musím hodit svýho kámoše. Tak kam, to teda nejsem moc hodnej, no. Počkej, tady to je zelený. Co? Tady je to zelený. No. Ne, to nedělá. Máš štěstí, že jsem nespadnul. Kámo, jo. Pojď 100 metrů, 100 metrů. Yes. Kámo, checkpoint, máme checkpoint. Yes, lidičky, yes. Počkat, Edo, počkej, já tě potřebuju. Já Ondra mi pořád volá. Já nevím. Počkat. Kámo. Já se tady musím trefit, podívej, hele jo. Proč? Zamířím a pal. Skvěle. Stejně máme checkpoint 2. Pohoda. Jasně, no. Pohodička. Počkej, co se stalo? No musíš tam dát teleport. A dát... Dej Fko. Počkej chvilku. Fko. Tak jsme tu. No nic, tak pojď, jdem dál. Teď mě trefla. Jo, ty chceš trefit furt. Tak jo. Teď to musíme udělat, teď jsou dveře zavřený. Yes, trefil jsem tě. Jo, tak dej další checkpoint, jestli tam je. Co tam je? Ono to neotevřelo. Jak to? Nevím. Tak pak to zkusíš ty, jestli se mi to teďka nepovede. Počkej, hit your teammate of the target to progress. Ne. To už si musel trefit. Ne, netrefil. Tak teď ty. Jo, já to zkusím. Podívejte, 100 metrů, vidíte to tady. Počkej, a dejte lehoučká stěna, kámo, teď to můžu... Počkej.
Já si jenom něco zkusím, jo? Počkej, já tě jenom zahodím. Běž dopryč, Satan. A kámo, tak já nemůžu používat emoty, hej. Já bych to skipnul. Musíš dál, jinak mě přehodíš. Ty jsi mě vůbec nedohodil. Počkej, a nemáš tam třeba mačkat Fko nebo Ečko? Ne, to mě musíš trefit prostě. Dej Fko. Jo, checkpointu. Fko, no. Tak pojď. Hej, schválně si to dej oni. Oni jdou co nejblíž, oni jsou blbí. No nic. A, kámo, tak jim to nejde, hej. Musíš jít co nejdál, nebo aspoň nějak mi to nešlo. Hezky! Jo, kámo, jo, povedlo se. Hezky! Dobrý. Půjdeš se mnou, ne? A kam? Tady. Jo. Já jsem červený, takže je dobré. Jo, no, to je dobrý. Ne, já bych radši chtěl být modrý, protože mě Kámo, vyměníme si barvy? Jak to uděláš? To za 35 robuxů, tak to ne. Kdo na tu spadl? Kámo, za 35 robuxů si může vyměnit barvy. No tak to ne. Nebudu platit další 3 robux. To ne, no. Pojď. No, dobré. Jsem chtěl zdrhnout, ach jo. Víte co, já tě hodím třeba... Tě hodím z jiného sloupu, protože tam je to moc vysoko, hej. Ok, tak pojď. Hezky. No, kámo. Já si myslím. Ne, co děláš? Papa! Skvěle, tak mě zase... Kámo, teleportuj mě. Nebo já ti teleportuju, kámo, ještě to je dolejš, jo. No. Ale to... Dobrý, už to jde. Počkej, neházej mě. Kam tě... Tam je něco červenýho. To je houba. Nebo co to je? Ne, ty to tady otevře. Vedle, ta zeď se otevře. Aha. A musíš rychle přeslajdovat. Kámo, musíš mě vzít a rychle přeslajdovat. Vidíš, kámo, tam máš modrý plošiny. A ty jsi nás zase dal na začátek. Jo, já jsem nevěděl, kde mám slajdovat, ty jsi řík slajduj a já nevěděl kde. Tam snad vidíš tu červenou, ne, tyčku? Tak já jsem ji neviděl předtím. Kámo, Bra. To je odsud jsem tě házel, ne? Ještě o jedno dál. No to nevá. Já jsem ti dal první pohled, takže já jsem to neudělal. Pojď. Yes. Brršní video. Beru tě. Tak mě be. Kámo! Ale proč? Teď jsem tě úplně normálně. Kámo, teď proč mě to zastavilo? Co se stalo? Jo, vlastně. Nevím, jestli se tam takhle dostaneš sám. Hej, teď už nás nebude otravovat ten chuligán, protože jsme moc daleko. Vlastně on potřebuje teammatea. No, ale jak se dostal na 70 metrů, když potřebuje teammatea? Tak třeba už to dělal předtím. No jestli jenom, že stejně to děláš od začátku. Jo, my to musíme udělat tak. Tak teď skoč před. Trošku, no. Ne! To snad vidíš, ne, ty modrý kámo. Ale ne, nevidím. To musí vidět. Nevidím. Já tě musím vzít, kam si děláš? Já vím, jenom že já si tě musel hodit, ne? No pojď. No, co tu děláš, ty idiotko, kámo? Idik. Jo, ona je tady, kámo, s typkou, která se jmenuje Millie, hej. Oni se asi mili. To mě vezmeš. No, úplně, tady mě vezmeš, ale tady už mě vezmeš. Ne? Jo. Nevezmu. Počkat. Já nevezmu. Ale nejde já to. tě můžu vzít. No, protože... Ale já nemůžu. Aha. Protože já jsem moc vysoko a ty jsi blízko k mým nohou, takže jako nemůžeš vzít, chápeš? Tak to jo. Tak typko, co děláš? Já jsem se o tebe zasek. A proč jí házíš? Ty máš... Čau, Edo. Kam jsi se avkoval, nebo co? Já jsem se dal... Ale...
Já jsem si dal první pohled a otočil jsem. Tak asi, kámo, já jdu asi k tomu nižšímu, já nevím. Kámo, někde házíš moc vysoko, někde moc nízko, co to je? Já nevím. Ale hra... Počkej, budeme se koukat takhle. Yes! Oh! No, konečně. Ach jo. Tak. Já tě teďka Teď mi vezmu. musíš... Kámo. Kámo, kolik jsi private server, kámo, ty už mě štvou tyhle typky. Ne, tak pomalu, ne, kámo, ty spadneš jinak. Nebo ne? Dobrý, kámo, teď se na tom a teď skákej, kámo. Já přes tebe totiž moc dobře nevidím. Teď mě hodíš do toho boxu, hodíš mě do toho boxu. A teď ty vezmeš mě. Pojď. Koupíš si mě, já jsem zvířátko. Fajn. Koupíš si mě. Co ty děláš? Vzal jsem si tě, koupil jsem si tě. Jinak stojím 35 000 robuxů. Aha, tak to ne. Musíš přeslajdovat. Já vím, já se jenom koukám, kde je ta tyč. Železná. Jo. Yes! Dobře. Skvěle, ty budu... Teď mě Tref se. Ne. Fko. Fko. Tak co děláš? Ne, já jsem tě chtěl Nebereš. vzít omylem. Já to taky chci zkusit. To zkus. A co se nám otevře, kámo? Kde se to Tady se to otevře, tady. Jak to víš? Podle mě, teda. Tak, Nevím. jasný. Krab, kámo, tady jsem nějaká typka jmenuje. Yes, trefa! Tak, a kde se ti to otevřelo? Nevím, ale viděl jsem trefu. Skvěle, to jsi viděl, ale netrefilo se to. Víš, Kámo? Vyňo, koukej, tam je takovej žlutej, tam je taková žlutá tečka, vidíš ji? Mhm. No, a ta tečka, když se jí dotkneš, tak ono to zaznamená pohyb. A ona něco otevře, ale nikdo neví co. Tak jo. Ale vážně já viděl, že by jsem to zmáčknul. Nebo aspoň to tam něco udělalo. Kamo, dospavni se. No tak se to zkus. Kámo, proč to někdy úplně přehodí a někdy to vůbec nechce hodit? Jo, hej, to taky nechápu, kámo. Já to udělám z prvního pohledu možná. To bude lepší. Jsem za zdí. Možná mě trefí zeď. A proč Dobré. tě nemůžu hodit? Jak to? A teď tě hodím! To právě... Ty jsi dal checkpoint a já tě zrovna mohl hodit. Protože já jsem si myslel, že ty si mě nechtěl, že to by nešlo mě hodit. Stal jsem to? Okolo Ne. tebe? Jo? Aha, tady totiž se objevila taková plošina, po který můžeš vyskákat. Aha. No tak to zkusíme. Jak to, že týpkám to jde a nám ne? To netuším. Jsem ti chtěl vzít. Ale nevezmeš. Ne. Já to viděl, ono se to dotklo toho žlutýho. Kámo, to je úplně... Lidi, tohle je úplně... Jo! To! Yes! Kamo. Hezky! Tak teleport. Oh. Tak co děláš? Tak ještě jenom teleport. To snažím. No to nikdy nejde totiž. Já vím, musíš po chvilku počkat. Yes! Yes. Neskákej, neskákej. Co já? Jo, jo. Čo? Tak pojď. A to jsou nějaký modrý. Ne. What are you doing? Lidi, pomocte mi. Jak by tě asi měl pomoct, ty můžu jenom poslat peníze. No, tak pošlete mi peníze.
Edo, já jsem asi už ukončil tohle video, ať se lidi netýrají. Že na to musí koukat tak dlouhý. Tak uděláme, kámo, další part. Yes, bude part 2, kde budeme začínat od 100. What are you doing? Hoď mě! Jo, počkej. No, jo. What? Jo, Tak, hej, tak. jsme tu. Jo. Tak No. jo, takže já se tady s váma Ježiši. Já se tady s váma loučím. A ještě Eda se tady s váma rozloučí. Čau. Tak jo, dejte odběr a like. Ahoj!